Slavia se snaží přišpendlit Plzeň v úplném závěru nastavení. Před její bránu Ševčíků v centr, na zadní tyči Olajinka, Souček! Byl to gol nebo ne? Zdá se, že ne. A teď už ano, Slávisté vedou v 50. minutě prvního poločasu 1-0. No a je to Josef Buchbauer, který se tam ve finále nejlépe zorientoval před plzeňskou brankou a dopravil ten míč do odkryté brány. Tak Slávisté se rozjížděli sice pomalu, ale nakonec v těch závěrečných minutách první půle byli o něco aktivnější, přišly i šance. A tady poté už se měnilo i skóre, Ševčíků v centr. Olajinka takhle vracel do ohně, Souček tady ještě Aleše Hrušku nepřekonal. Brankář Plzně byl dobře postaven, pak ale nestihl skrotit ten skákající balón. No a Josef Buchbauer touhletou nabídkou nepohrdl. Dává svůj pátý gól v letošní sezóně, takže se v klubové tabulce střelců dotahuje na Tomáše Součka. Dva středopolaři drží střelecky ligového mistra.